Mohl byste zaspívat nějaký starý dobrý flák? Já děkuju pisateli, protože to je krásný český výraz pro šlágr nebo pro evergreen. Starý dobrý flák. Taky jsem si na to vzal správný kvádr. Ano, starý dobrý sako. No, ne, ale to bychom tě ke konci rozmysli si to, já to tady odložím. Kdybych na to zapomněl, prosím vás, připomeňte mi to, že Karel má zpívat starý dobrý flák. Prosím vás, mohu takový mezi upozornění zákona, délka pořadu je dávno za námi, můžete průběžně odcházet, přátelé. Tohle už máte od nás zadarmo, no zadarmo, pak vás kásnem nahoře, až tam půjdete. Kdo půjde po 11. musí platit ve valutě, tak... Chtěl byste dělat něco jiného než zpěv? Zatím si to neumím představit, že bych dělal něco jiného než zpěv. Mm-hmm. Samozřejmě... No už to neměj. Že ne, tak já taky to nebudu asi dlouho moc dělat, že já jsem si řekl, tak v těch 70 prostě zase půjdu k tomu starému řemeslu, no musíš ale... Musíš nechat místo těm mladším, že jo? No, Kolben Daněk mě určitě zpátky nevemou. Tak jsem si rozhodl, že si odevřu takovou dílničku, víš, 70 a pěkně. No šikovnej prostě si. Monterky a v těch 7 prostě začnu makat. 7, ty nebudeš dělat o česti. No. Musím si předtím schánět materiál, ne? Aha, ty chceš všechno dělat sám, to nebudeš mít ani nějakýho skladníka. Ty jsi jak opatrný na ty prachy, Karle, že... Ne, pravda, co se o tobě povídáš. To je no ale já půjdu do tvý dílničky, protože Karel Gott skutečně je šikovnej. Já jsem přišel domů a, teda k němu, a tam nejsem jinak doma, samozřejmě, a bydlím jinde, abyste to. A on tam opravoval zrovna něco, a pán, co to dělá, opravuj si kafemlínek, no. A opravil ho a pak mi udělal kávu. Měl jsem tam matku, no ale bylo to. Fungovalo to. Co děláte, když zapomenete text písně? No jestli nám splníš tady přání diváka, zaspíváš starý dobrý flák, tak to možná zažijem, co uděláš. Je to drb či pravda o koupi hotelu, částka v milionech pro vaši dceru? To je ta Dominika, nebo máš více dcer? To je ta jedna jediná. Jedna jediná. Zatím, co napřed jsem přiznal. Napřed se naučí ano. Tu sebeobranu, pak jí koupíš hotel. Ona sama si bude tam dělat ochranku. Ano, tak to je dobrý. Tak, ale teď si... Nesouhlasí. Odpověď musí být na konkrétní otázku, nesouhlasí. Je to drb. Je to drb. Ano. Aby si pak nekupoval dva hotely, no. Jak prožíváte současné změny jako národní umělec? Víš, jak se ti tady snaží přijít na kobylku lidi, dostat tě na lopatky. Jestli pak pisatel dotazu? Nic na tom není, na tom dotazu. Tamhle na... Jestli to bude zase ten chlapec, tak ho necháme vyvat. Ne, to je provokatér. Ne, nikdo to nepsal? Ne, on už tam není. On už odešel. Sám se vyloučil? Ne, nikdo to nepsal? Je, jak někteří nepřistoupí na tu hru. Tak jak vidíte, přihlásit já jsem... Tak nebo nemusíš já odpovídat. Já jsem nic nezměnil. Barva. Ano. Ale... No, jak bych to prožíval, no. Fantastický. Prostě je to napínavý. Každý den se něco děje. Já už se nemůžu dočkat, si koupím noviny. Je to napínavý. Ale za sebe můžu říct, já jsem nikdy neprožil tak krásný turné v Československu jako to poslední. Právě po těch změnách. Snad taky proto, že lidi jsou na tohle velmi citliví. Když někdo neprávem někomu ubližuje a něco napíše ošklivého, tak to dá najevo. Pak jako nelze podceňovat lidi, že se takových věcí nevšimnou. Přijali to... tě hezky a doufám, ano, že ty jsi taky ze sebe vydal všechno. Zpíval jsi naplno, dívej se mi do očí. Ano. Naplno. To se nekontroluješ v ten moment. Že jo, že je to krásný, když diváci jdou sebou, tak se asi vystupuje na jevišti nejlíp. Tak ty to znáš, že? Ano, zrovna včera jsem měl konzert. Jak je v USA? Pěkně? Otázka, děkuji. Ty jsi tam byl na Silvestra, viď? V Los Angeles jsem zpíval na Silvestra v Alpine Village a pochopitelně, když už jsem tam jel,
zajel jsem i do starého dobrého Las Vegas. Vyhrál jsi tam? Ne, já už nehraju, už nehraju. Já jsem si svoje prohrál, oni mě od té doby slušně zdraví, když tam přijedu. Oni mají rádi takové hosty. Když se už konečně oženíte, to jsme povídali? No ne, k tomu já bych rád řekl, že vlastně jako těžko se zpěvákovi rozhoduje, která je ta pravá. Protože v době, kdy zpívá, tak samozřejmě nemůže vědět, jestli, když ona řekne mám tě ráda, jestli to myslí upřímně, jestli je to pravda. A proto jsem se rozhodl, až v té 70. prostě si udělám tu dílničku a budu tam stát v těch monterkách v těch 7 hodin. Tak pak jsem zvědav, která přijde a řekne, mám tě ráda. Pak se budu ženit. To bude ten rozhodující okamžik. Proč neděláte poradce pana prezidenta místo pana Bobka? Tady se musím zastat zpěváka Pavla Bobka. Pavel Bobek nedělá poradce. A Pavel Bobek je skutečně člověk, který ovládá skvěle angličtinu. To vidíme, že když zpívá anglicky, tak jako anglicky umí. Pavel Bobek, pokud vím, a četl jsem interview v novinách, tak zpívá v hotelu Diplomat. Ale nic nevím o tom, že... Takže zatím nemusí dělat poradce. Ano, zatím ano. Ještě nebyl přinucen dělat poradce. A kdyby tobě nabídl někdo nějakou funkci politickou nebo místo poradce, přijal bys to? Ne, já to rád sleduju zpovzdálí. From a distance. A já bych potřeboval sám poradce někdy, víš? No, to je právě. No. Vyznával jste někdy lásku dívce v kleče a z květy? No, to jsem byl hodně... Mladý ještě. Jsem si kleknul. Jsi ještě dokázal si kleknout. Na ulici. Amandu Lírovou, jestli by si chtěl za manželku, to neviď. Ne. Ne, slyšel jsem, ona, že si budete brát. Ona prej byla muskej, předtím jsem slyšel. Tak vůbec s tím to bych si neměl začínal. Dobrý pocit. S ne, tím, ne. To člověk nikdy neví, co se v noci může stát potom, že? Ne. Vzpomínám si, že jsme vás viděli před lety cvičit na Spartakiádě jako mladšího dorostence. Je to možné? Ne, to je omyl. Ne, to je určitě omyl. Já jsem nikdy hudbu nekazil zbytečným pohybem. To je pravda, ale... To je dobrá odpověď, Karle, gratuluju. Ale... A můžeš se za to potom svést na našem křesle, my máme tady, to jsem dal za odměnu, to je samozřejmě dobrá odpověď. Samozřejmě, že někdy ty rejžové mě donutí, abych se trošku hejbal. No teď se to lepší, já jsem si všiml. Choreografie sem a tam se tam vloudí do toho vystoupení. A nepřeháníš to prostě, zůstáváš spíš při zemi. Ne, já jsem pro takový jako vycházet ze svého vlastního pocitu, víš? Ano. Ale takže teď už jsi se rozpohyboval přeci jen, tak by si mohl cvičit na sletu, ne? No, když si na mě sokolové vzpomenou, proč ne? Tílko máš? Mám. Bílé tílko mám. Jsem připraven. Pane Gott, bylo vám již dopřáno spolknout při zpěvu mouchu? Je pídivý dotaz. A ono se to teoreticky může stát? Jednou se to stalo opravdu... Protože v tom spotu vždycky ty mouchy si hledají to světla, v tom spotu ona tam brousila a pořád, já samozřejmě nemůžu zpívat krásnou lirickou píseň a pořád dělat tak. Takže lítala, lítala až zagarážovala. Došlo k tomu. Ano, zagarážovala. A víš, kolik mouchy muselo závidět? A ne dočasně. Se pak chlubila. Byla jsem u Karla Gotta, ale je proti tomu obrana, teď ty by si mohl na koncerty místo kravaty nosit mucholapku, ne? Docela i barvou by šla k saku, jak takovou. Ne, ale Karle, když se to stalo, jak jsi to řešil na to? Uršlo, nechte to. To má záchvat a přitom poliká mouchy denně a jak... Já jsem si to představila.
Kolik ctitelek by se přilepilo potom, ale, že? Karle, ale jak jsi to řešil, když jsi ale udržel opravdu... jsem, jo? Udržel jsem to dokonce, dospíval jsem, tak dá se říct, že dospíval, no tak spíš dobzučel, no. Jo, jsi zpíval i bzučel. To ti musel strýček Jedlička závidět, ne? Volal mě druhý den, moc se mu to líbilo. Jo. Říkal, abych mu prozradil, jak to dělá. Že mě za to naučí prase. Já se tady nakonec ještě dneska pobavím. No tak musíme to trochu zvednout, jak si usínal. To je co soudí toho písni Pásla koně na betoně. No, tak když by to zpíval kůň, tak to pokládám za protest song. Vlastně správná kategorie.